Možná i vám se mohl naskytnout takovýto neobvyklý výjev. To, když jste potkali v ulicích Písku policejní hlídku na koních. Ona to v pravém smyslu hlídka není. Jedná se totiž o členy remontní a výcvikové stáje Písek, spadající pod policejní prezidium České republiky, odbor služební kynologie a hypologie. A procházka městem je jen součást náročného výcviku. Protože jsme se chtěli dozvědět víc, navštívili jsme s kamerou zemský hřebčinec v Písku, který od loňského roku využívá policie České republiky pro výcvik svých služebních koní. Má tu vyhrazeno 10 boxů a ročně zde výcvik absolvuje 6 až 8 koní. Ti pak nastoupí do služby v Praze, Zlíně nebo Brně, kde jízdní policejní jednotky působí. Jak takový výcvik policejních koní vypadá a jaká kritéria musí tito koně splňovat, prozradí podporučík Rudolf Fiala. Předvýběr těchto mladých koní spočívá v tom, že musíme koně, mladé koně, 3-4 leté, vybírat podle přísných kritérií. Tato kritéria v podstatě jsou věk koně, jak už jsem zmínil, je to proto, aby kůň vydržel co nejdéle ve službě, když se předá jízdním jednotkám. Tento kůň pro informaci může sloužit průměrně tak do 15. roku. Další kritériem výběru mladých koní do naší stáje je barva. Musíme mít tmavé koně, je to něco jako ústrojová kázeň policisty. Musíme mít teda černé vraníky nebo hnědáky anebo ryzáky. Musí to být taky pohlaví koně, protože valach je nejklidnější v povahu, tak vybíráme už vykastrované hřebce, to znamená valachy, kobyly nevyužíváme, protože jsou agresivnější na okolí. A v neposlední řadě vybíráme podle charakteru koně. Potřebujeme co nejklidnějšího koně. Takového mladého koně my vybíráme tak, že už musí být částečně obsednutý a ze sedla ho potom zkoušíme na rušivé okolní jevy, na takové to plašení a zjišťujeme, jakým způsobem se takový kůň plaší. V první fázi výcviku cvičíme koně pouze na ovladatelnost a na vyvážení, adaptaci, svalovou zátěž a tak dále, aby kůň byl schopen ve druhé fázi, která následuje, a tam už cvičíme rušivé jevy, rušivé elementy, zvykáme koně na charakter, ale chodíme do terénu, kde jsou různá úskalí pro fyzickou zátěž toho koně, tak aby byl správně adaptovaný, musí v předchozí fázi správně fungovat. A v poslední fázi už chodíme do města, aby kůň si zvykal na provoz, na velké množství koncentrace osob. To je taková nejpokročilejší fáze výcviku, takže my chodíme až poslední 3 měsíce před zkouškama do provozu. A je to zpravidla tak třeba jednou, dvakrát do měsíce. A pak už může být kůň zařazen do služby. Použití policejních koní pro výkon služby přináší celou řadu výhod. Například se snadněji dostávají na méně přístupná místa. Nezanedbatelnou výhodou je i skutečnost, že to jsou mohutná a silná zvířata vzbuzující respekt. Nejprve jsou nasazováni na hlídkovou činnost například do městských ulic a parků. Později, když nazbírají zkušenosti a prokáží odolnost vůči vnějším vlivům, mohou být nasazeni třeba při pouličních nepokojích nebo na fotbalových utkáních. A jak hodnotí policisté spolupráci s píseckým zemským hřebčincem? V zemském hřebčinci Písku máme veškerý komfort, veškerý zázemí, který potřebujeme. Máme tady možnost využívat celý jezdecký areál, ať už je to pohybový kolotoč, výběhy nebo krytou halu. A v neposlední řadě samozřejmě prostory, kde trénujeme skokovou práci s koněm anebo rušivé jevy. Takže maximální spokojenost.